za názvu Lavický potok. Chtěl bych přivítat náměstka starosty okresního sdružení Vyžáře nad Slázavou, bratra Antonína Teplého. Dále je mě velice mým pěkným potěšením přivítat tady SDH Brněnské Ivanovice, kde tam máme zástupce Martina Malce, který se tam přiženil a tím pádem tam vznikl nějaké takové delší pouto a výměna návštěv, dá se říct, jenom u nich. Teď jsou rád, že přijeli oni k nám a ještě jednou bych chtěl ze srdce svého i celého prosit, aby vystoupili velitelé družstev. Trojka, Veselíčko čtvrka a Lavičky za 5. Připravte se, útokem před! Vidíte, že velitel provedl záchranu zvířectva z boudy a kluci už jdou pumpovat. Stojíte kluci na jedné straně, teď musíte proti sobě a teď už to jede. A je dole! Potles pro mladinu, pořádně podstříkej všechny, to je jasný. Nemusí ho jenom chladit vnitřně, ať tak trošku pochlad zvenku. A bylo startováno, velitel se kopil do zejku, to pěstení. Vypadá normálně jak... Ale mají rozprostřeno. Vpředu prostudník, vzadu tento jistý. Ano. A teď ta nejtěžší část. Ale musíte stát, aby na vás viděl stoper. No. Já jsem si s ní vypil. A bylo startováno. A ti lidi na jedničku. To měl jezdit tady ten s vozejkem, to slalom, aspoň by to bylo zábavnější. A teď nejhorší část, okno. První chlap se tam dostal, druhý se tam dostal, třetí, čtvrtý, pátý, šestý a sedmý. Je to dobrý, okno nám tam zůstalo. Další okno bude až večer. Ale je vidět, že kluci mají takový zvláštní na to, že mají vyhrát někoho, teď se splní. A teď nejhorší část. Já si myslím, že tak je, A je vidět, že Nestor, hasičů, Lavička... Co jediného se v tomto hicu dalo dělat? Ale tak jsem to ale nemyslel. Ano, tak chlazení bylo různé. Pravda je ta, že ve středověku v takovémto počasí by v životě nikdo do bitvy nejel. Tehdy se bojovalo jenom na jaře nebo v létě, a to jenom když meč, správně. Mečů tady máme spoustu a budeme si o nich vyprávět, ale prvně si něco řekneme o dýce. Dýka mohla vypadat třeba takto nebo takto. K čemu se děcka používala dýka, víte to? Na zapíchnutí. Na zapíchnutí až v druhé řadě. V první řadě se používala k přípravě pokrmů, k hodování.
Počkej, nehla, čekaj. Mám to vode, přijďte, už se vode. Samici nasadit! A jedeme! Jedeme! A raz, dva! Raz, dva! Raz, dva! Raz, dva! Raz, dva! Raz, dva! Ani motej! Ani můžete průpovat! Super! Jedem! Tak, a už si... Jedem, hoši! Josef, tak. Trafí a soustředí. Dobrý je to chlapí. Tak teď to tam teče.